like a Hellcat. OK, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního dílu z horovky, kterou všichni znáte, je to populární horovka, je to Baldis Basic. Ano, diváci, tu horovka tačili spoustu youtuberů, Porty, Asmister, Handys. Asmister má jedno video, Porty a Handys má více videí. Dneska, diváci, to zkusíme dohrát, máme tu vypočítat příklady a máme sbírat 7 knížek. A máme tu na výběr Endless mode nebo Story mode. Já jsem díval se za kamerou a získal jsem 2 notebooky, takové menší skore. Dáme si 7, respektive dáme si Story mode. Na mém kanále Tomoki Zák je playlist, jsou tam 6-5 videí z Balisu, jsou tam 2 nové videa i 4 další starší videa. Tu máme Balise, přátelé. Ano, myslíš špatně, myslíš Ačkem. Bohužel ty zvuky tom mobilu nejdou. Ty zvuky to rovce, bohužel diváci nejdou, já jsem to zkoušel opravit, ale já mám zabudovaný mobilu mikrofon, protože kdyby jsem mikrofon neměl, tak byste ve videu slyšeli šramoty, nějaké ty hluky, nějaké ty blbosti, já jsem to chtěl tak udělat, protože mikrofon je dobrá věc, nechtěl jsem, abyste viděli Let's Play, kde by bylo všechno na hovno, tak jsem to chtěl takhle udělat. Nebo diváci, máme tu Baudise, tuto chvíli prostě ty zvuky neslyším, ani vy, ani já, máme tu vypočítat první příklad, který je velmi lehký. Pro diváci vypočítáme druhý příklad, který je trochu těžší, máme tu první příklad, 1 plus 2 je 3, 9 minus 6, ok, 9 minus 4 je 5, jakože je to trojka, 9 plus 8, 9 plus 2 je 10, je to 16, přátelé, nebo špatně to je řečeno, je to špatně, dáme si OK. Tuto chvíli prostě víme, že ten příklad byl špatně vypočítán, ale Baldis tu není, takže musím dát sprinty, musím takže dát sprint, protože máme tu i takový sprint, máme tu 3 plus minus je 0, 8 minus 6 je 2, tohle vypočítat diváci nejde, místo sprintu chtěl jsem říct, že máme staminu. Nula se nepočítá diváci, bohužel Jon Hear Every Door, Jo Open, Jo Down se nečetl. Mám další hru, Baldis Basic, já jsem říkal diváci, tuhle hrovku natačili spoustu youtuberů, asi Mr. má 100 jiné video, Porty a Indies má více videí, to je co? Je to vystavač, který je moc hlučný, já mi diváci, že ty zvuky neslyšíte, je mi to líto, ale bohužel, kdybyste ten mikrofon neměl, tak byste ve videu slyšeli šramoty, šumění i další spoustu blbosti, já bych se to dělat, stále chtěl udělat, ale prostě je to tak, je to je co? Tam je nějaká kola, ale tuto chvíli vím, že Baldis je stále za mnou, máme tu minci, to já použiju, tady je čokoláda. Na tamté straně je čokoláda, to mi myslím, že dává staminu, mám zatím 0 staminy, jo, net, rest, není diváci, pro mě to nedoplňuje tu staminu, ale nevadí, máme tady čokoládku, Baldis je starik, máme staminu, to je to hlavní, stamina je důležitá, zatím máme 2 knížky, zřečeno, tuto chvíli vím, že tam slepá místnost, protože máme tu další knížku, ne, zapasti. Tam je ten týpek, který mě se snaží dostat k Baldisovi, ale my to nedáme. My se necháme, mám tu nějaký obrázek, krásné obrázky. Tuto chvíli vím, že jsme někde, kde jsme asi nechtěli být, ale nevadí. Ne, playtime, kámo, ta danička musí skákat 5x. 1, 2, 3, kámo, zase to jdou znovu do prdele, ne. 1, 2, 3, kámo, ne. Zase to jdou znovu do prdele, ne. 1, 2, ne, jsem mrtvej, kámo. Jak mám proti tomu bojovat? Já mám proti tomu bojovat, když tam je ta Anička, která mi nucuje, aby jsem skákal 5x přes fiadlo, kámo. Měl jsem 3 knížky a 2 knížky vlastně jsem měl, ok, nejde to důležitý, ale důležitý diváci, že tu máme další díl. Máme tu exit, máme tu notebook 7, nebudeme vypočítat tyhle příklady, ty příklady musí být správně vypočítané, aby se mohl získat tu minci. 6 minus 1 je 5, chápeme správně, 3 minus 6, 3 minus 0, dáme minus 3, a diváci, 4 plus 3 je 7, tyto příklady známe všichni, jsou to lehké příklady, wow, yo, exit, tuto chvíli víme, že nás Baldis nebude nahánět, protože je tady, pokud ty příklady počíme správně, tak Baldis nás nechá na pokoji, ale určitě víme, že ty příklady jsou těžké.
tuto chvíli by jsem to rád ty příklady vypočítal, ale ten poslední příklad, bohužel je těžký, je to nevypočítat, máme tu 6 plus 6 je 12, já budem správně, 8 plus 8 je 16, protože je to krát 8, je to násobka 8, a tohle do prdele vypočítat nejde, za mě tohle je fakt těžký, a dám je si asi možná 456. Já vím, diváci, že to bude fungovat, já vím, že ten příklad je špatný, ale nevadí, poslední dobu budu natáčet tady tuhle horovku, ta horovka je super a možná bude to na další díly, to se diváci uvidí, jak ta série bude u vás oblíbená, ale nevadí, máme zatím dvě knížky ze sedmi, Baudis už jde, Baudis je nastartovaný, v tuto chvíli vím, že je tu knížka, nebo je tu ten vystavač, ano, to je ten vystavač, který moc ve diváci, myslím, špatně myslím, Ačkem. V tuto chvíli víme, že ty zvuky nefungují, já mám prostě zabudovaný mobilu, mikrofon, takže proto to neslyšíte ani já, ani vy to neslyšíte, jim to dělá celý to, ale máme tu ještě 1 minus 6, je, ok, já si budu rašovat, mě je to jedno, já to kyně budu failovat, ale já to prostě tu dneska dorad. Zatím máme tři knížky, v tuto chvíli víme, že získat 5 knížek je hardcore, ale víte diváci, dáme, zatím to není ten školník, zatím máme domínci, kterou použiju k automatům, jsem získal další věci. Tady je kofola, kterou by jsem rád použil, ale je tu školník, kde já diváci nevím, jestli je školník. Je tu školník, tam byla ta ponožka, máme příklad, který musím vypočítat, come on, nice. OK, je to 11, 7 minus, OK, je to 4. Jeden příklad je správně, to se diváci musí uznat, jeden příklad je správně, jasně, pokud bude Baudy zrychlejší, já to chápu diváci, ale v tuto chvíli víme, že jen tam je školník, nebehám, pane školníku, posle se musí otočit a jsem mrtvej, ne, kámo, ne, do prdele, prostě ten Baudy musel být přímo tady, měl jsem 4 knížky, skoro 5 a mě zabil, kámo, 4 knížky to bylo vlastně. V tuto chvíli víme, že tu dneska nedorajem. Tajdorovka je populární jak v Česku i zahraničí. Natáčí to spoustu youtuberů, Handy, Sporty a Smystery, další čeští youtubeři, které bohužel neznám, protože jsem se na ně nekoukal. Za mě ty videa jsou super, protože tajdorovka je taky super, ale ta grafika je špatná, ano, to si můžeme přiznat. Minus trojka, protože jsou to minusové příklady, takže to vždycky musí být minus trojka. Máme diváci, jeden příklad správně, tady je Baudis, který mě má správně nahánět, tuto chvíli mi nenahání, ale my to dáme, máme první minci, první item, tuto chvíli ten item použiju jednomu člověku, to je taková postava, která mě má správně šikanovat, takový je šikanátor. 6, 3 minus 8, ok diváci, je to minus 5. Já nevím, ale je to správně, to je to hlavní, je to správně, nic neřešíme. Ten příklad vypočítat nejde, takže asi co uděláme, jako diváci, já nevím, dáme asi 999, já diváci nevím, ten příklad je fakt těžký, nikdy se mi to neporazilo, tady ten příklad vypočítat, za mě je to těžký, ani ten nejlepší matematik to nevypočítá, protože Baudis je prý nejlepší učitel matematiky, já tomu nevěřím, ani vy ne, ale máme tady tuhle staminu, která mi dochází, kámo ne. Nemám staminu, máme tu jeden, kámo jsem po škole, já jsem neviděl to školníka a jsem po škole, kámo ne, to se nestalo, to se nestalo, jo, have detent, detention, ok, má to je anglicky, nebo německy, já nevím, tam je Baudis, musím utéct, musím utéct, musím utéct, diváci, já jsem to dokonil, já jsem to dofilil, kámo jsem utéct, ale ne, protože přišel Baudis a zabil mě, to je fakt smůla, dámy a pánové. To je prostě velká smůla, dáme si poslední pokus dnešního videa, já vám diváci, že to mega hodně podlužuju, ale my to dneska zkusíme dát, já diváci nevím, ale Baudis mě stále otravuje, je to Baudis, který je fakt nechutný, přitom je to učitel matematiky, ne všeho učitel matematiky, 2 minus 7, je to minus 5, já vám diváci, že matematika není můj strana, jakože silná stránka, 8 plus 2 je 10, 14 nebo 12, já diváci nevím, prostě já to budu failovat, mě to v tuto chvíli jedno, já to prostě chci dohrát za každou cenu, ale v tuto chvíli víme, že ta hra mě zatím baví. Možná to bude série diváci, na pár dílů to určitě vidím, protože mám z toho playlist, to je ta dobrá zpráva. Ta druhá zpráva je, že to budu failovat. Máme dvě knížky ze sedmi, v tuto chvíli bych to rád nějak dohrál, ale je tu Baudis, takže jsem mrtvej. To se nepočítá.
to se nepočítá diváci, ale nevadí, prostě mělo to tak být, jsme prostě na konci, a já to nechci ani už hrát, ani to nechci ani zkusit dorát. Za mě ta hra je super, ale prostě jsme získali pár tisíc, to je tam mega pozitivní zpráva, bude další díl, bude stojí pokračování této skvělé hrovky. Za mě ta hrovka by zasloužila like, odběr a zvoneček, to záleží diváci jen na vás. Mám tu mikrofon, který je zabudovaný mobilu, bohužel ty zvuky neslyším, ani já, ani vy, jen to dělá celý to, ale nevadí, do příštího dílu to zkusíme nějak spravit, pokud víte, jak to spravit, tak napište to pod komentář, ale nevadí, jsme prostě na konci dešťo vidět, dosoukali a vidíte se u dalšího dílu Baldis Basics. OK, takže čau diváci u dalšího dílu.